Takže zdárec lidi, moje jméno je Jinjin a vítám vás u dalšího let's play na hru Witcher 3 Wild Hunt. Minule jsme tady pomohli tady našemu kamarádovi trpaslíkovi Willisovi, našli jsme toho mamrda, co mu tady podpálil tady tu chaloupku. Já bych měl mít poladěnou webku, protože minule nám lezla do toho posraného rohu nahoře, tam jak mám životy. Ve chvíli, kdy takhle se zautočím, tak se mi ukážou, teďka by to mělo být už snad oka. Tak, na co se dneska podíváme? Já jako první věc, tak jsem si udělal, vycraftil jsem si rovnou za kamerou lepší zbroj, jelikož jsem na to měl věci. Jo, nemám ještě žádnou kušičku, to bych taky mohl si odemknout, až budu mít level. Každopádně máme lepší tadyhle zbroj, je to asi o 15 armorů lepší, o nějaký ty procenta odolnost. Ohledně toho úkolu, je to vedlejšák, nicméně je tady z té vesnice, jak se na to rovnou podíváme a rovnou já aspoň vyzkouším, jak fungují tady ty tady to rychlé cestování, jestli to jde takhle. Jo, musím jít na rozcestník. OK. Takže se jdeme podívat na rozcestník. Klepnu, necháme klepnout, to si tam žere trávu. Ej, ale minule jsem tady. Ej. Schovej ten meč, zmrde. Ne, ono neschová, ty vole. Já jsem chtěl prostě jenom klasicky punchnout slepici zase, ty vole, jenomže on prostě nechce, hajzo. Hej, všichni brečej. Co je, Selko? Ty si dávej pozor, vole. Ty si dávej pozor, holka. Tak. Teď se podíváme na rychlý cestování. Podíváme se semka. To je paráda. To se to bude cestovat. Ježišmarja, hoši. Počkej, nejsou pod něma sračky, oni lidi brej, který se obesí, jak se vysadou pořádně. To nebrečíte vy, doufám. Se říká, pozdě plakat nad rozlitým mlíkem nebo nad obešeným člověkem, jako podle mě. Tak. Pozbíráme nějaký... Co pak je to tamhle? Tam jsou nějaký zmrdečci. Jo. To nějaký vypálený, vole, nějaký... Tam budou utopenci, že jo? Tam něco mručí, kručí, jo. Husar. Ale pejsku, vole, mě pejsci většinou nemají moc rádi, tak si jde odchod. Hej, promluvíme si s tímhle. It's my brother's, Bastian's, but guess he's mine now. To je pěkný. Bastian fought the Black Ones in a battle just outside the village. Haven't had word of him since. I told him, do like I did, lose a finger or two so they won't recruit you. Too damn afeard he was. Bloody hell. I'd walk the battlefield if I were you. I did. Sea of corpses and corpses feeding. Someone told me they're afeard of fire, so I took a torch, tried to chase them off. Horse shite, I tell you. Would have ended up eaten alive if it weren't for Hussar here. Listen, guessing you carry those swords for more than show. Come with me, keep the ghouls off. Help me find Bastian and I'll pay you well. Okay. Fine, I'll help you. Just... Been a few days since the battle. Chances we find your brother alive are slim. Very slim. I would have thought, but I want to find his body at least. So Bastian don't rot there in the sun with the black ones. Meet me on the hill overlooking the battlefield. We'll move on together from there. OK, kámo, ale pamatuju, že jsi říkal tučná odměna, vole. Cože? On mi ještě řekne. Nějaká stvůro nebo co mi to řekl, hajzl, ty vole, to si, se ještě povíme, kamaráde. Ty pičo. Vidíte, hajzly, jak doma je zalez do písku, ty jo. A zase. No tak to není normální, tohle to, ty vole, co to tady, a kurva. Čtvrtý levely, ty vole, to pivci. Tak to nevím, jestli chci jako.
To asi spíš ne. To spíš si myslím, že momentálně jako to není úplně můj šálek, če? Takže asi hrdině utečeme. Sežer ten chleba. A teď neklesla na nulu, já jsem úplně čilej. Jak se tady houpou tři bratři, ty vole. Tady rozsekáme všechno, ne? Počkej. Nedaj se, ty vole. Nic. Co pak to je? Zakazuje. Takže tady budou smrdět, jako jo, na očích všem. Pavučinec. OK. Lesnivec, pavučinec. Ne, schovej ten meč, ty vole. Do prdele. Vás tady je. A co to je, ty vole, to jsou nějaký ty mrchožrouti, nebo ne? Co to je, gůlové? Co jste zač? Gůl! Gůl to je. Jo, počkej, ale já jsem chtěl něco. Asi dám asi kven. Mrdé, vole! Co, vole? Kdo z vás si na mě troufne? Aha. Nemáte šanci, hoši. Tudut, tudut. Pojď, vole, ne, neboj se. Pičo, zaklínač jak řemen, tyjo. Kurva, žer ten chleba. A, trefil mě, hajzo. A dobře jsem mu odsek ručičku, ty vole, hajzlovi. Haha. No jo, no, ještě jsou to mamrdi, vole. My jsme zkušený Geralt z Rivie, vole, jak asi nemáte šanci, že jo. Jo, jak se to dělá? Jak to, že nemám správnou petardu? Aha, já nemám žádnou petardu. To jako vážně, jo? Nic jsem měl petardy, ne? Nebo to bylo jenom v tom výcviku? No jo, ty vole, já mám kulový. No nic, no, tak tady to asi nevyhodím do vzduchu. Nedá se svítit. Tady ještě byl nějaký mrtvolín. Hej. Játra příšery. OK. Ještě jednoho vidím. Na minimapě, tady jeden byl. Ne, není, vole, schoval se. OK, v pohodě. Jo, to je láhev vody, já nežeru chleba. Nazdár. You're here, good. Bastion. His body must be here somewhere. Among countless others. Want to examine them one by one? Could take a while. You needn't fret. The recruits from White Orchard painted a small flower on their shields, so as to be able to spot each other in battle. There was just a few of them. We look for the flowers, we'll find Bastion quick. No offense, but many a soldier's dropped his shield, especially if he was on the losing side. If we find the shield alone, Hassan will catch the scent and lead us to Bastion. Come on! Sooner we get this done, the better. Okay, no. Já mám tady nějakou stopu. A ale pěkný bojiště. Něco mi říká, že tady jako sekírka. A heleme se. Ťuk, ťuk, ťuk. Dobrý den. Ty vole, hajzla jeden.
Co ty zmrdé, vole? Au, tohle docela bolelo. Tak pojď, vole. By the way, vypadni, vole, já chci vybírat mrtvoly. Vím o tom, že jsem nepoužil teďka znamení. Nicméně, to bude ještě chviličku trvat, než se to naučím dělat automaticky, asi bych řekl. Takže zaklínačský smysl. Jo. Stopy OK, nicméně jako. Sousedovic kluk, OK. Jdeme se podívat. To byla sekera. Popel, sekera, vole. Už jsem asi moc daleko, co? No ale tak jako třeba se to bude dát prodat všechno, že jo? Co já vím, peněz není nikdy dost. Ryzavý mečík, za chvíli už nebudu mít kam dávat věci. Nic, nic. Co seš ty zač? Nic. Není tady? Hele, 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 co jsme to našli? Skin's burned off. Might be hard to tell, I know, but could this be him? Oh yeah. Bastion was big, broad-shouldered. This one is smaller, but maybe it's the fire did that. Hmm? He found him. Hussar's caught. He's sent. Come on. Rema, Rema, Rema. Ale když máš stopu, huskare. Já se vezmu tu sekeru a běžím za tebou. Kurva, kde je? Kde je ten čokl? Tamhle. Aha. My lieutenant demanded we defecate on command. Ballista bolts landing all around and all he could say was a soldier with a full stomach will not step onto the battlefield. Now shit. That is an order. Can you believe it? The cretin. Stop! You're killing me. My ribs. It hurts to laugh. That needs a tourniquet. But first, want to explain what's going on here? Bastion! Is he... Has this Nilfgaardian captured you? No. He saved my life. I got a cut to me side. And then got hit in the head. Couldn't see anything. Rosin here found me as he crawled across the battlefield. His legs twisted. And so we were. Blind man leading a crowd. This place. I'm taking you home. We need to see to these wounds. I won't leave Rosin here. Alone he'll die. And he can't go back to his home. He's deserted. They'll hang him. And what if they find him with us? They'll hang us all, my Lyesha included. No, the Blacken stays here. Bastion only made it with the Black One's help. Maybe you ought to show him Nordlings aren't as barbarous as Nilfgaardians make us out to be. Mm-hmm. I could give him our Pa's clothes, teach him to work the field, but that accent. Fine, I'll take him in. Thank you, Witcher. Your reward, and the gods protect you. Tak schválně. Kolik jsme dostali? Nikde nevidím. 25 bodů a... Peníze, kurva! Jezou peníze. 46 orénů mám. To jsem asi měl, vole. Co jsi mi dal? Ne, to jsem si nazbíral sám, tyjo.
To je trapný, 13 až 17, tohle je mnohem lepší. Tupá sekera. No, takže nám moc peněz asi nedal, hajzl jeden, tyjo. Aj si ze mě prdel! Nic. Já mám tu svoji klepnu, vole. Já vím, ne, teď už si jdu přivolat, jenom tady otrhám nějakou kytku. Přelez to. Pavučinec si seberu. Pak si tady dám za stromem kakanec a pak si zavolám klepnu. Pískej. Pojďme, koníku. Tady je to samý buzerant. Nechtěli mi dát peníze, jdem pryč. Tak. Čili. Co si to tady? Hnízdo příšer, no. To je pěkný. Nicméně tady je odměna. Ale hlídají ho ty utopenci přihřátý. A podíváme se na hlavní úkol asi, hláď. Ať trošku popojedem. Doslova. Hodně pomalej. Tak, klepničko, teďka prosím uhni. Dobře. Padej. Tak, nejblíž mám to stejně tady. Dobré. Kde je ten můj ožralý kůň? Co jsi tam dělala, vole, klepno, prosím tě, vole, zase. Hej, s krávama. Nějaký smilstvo, vole, cítím. Tak pojď. Hehe, pan žaludník, jak se máš? Jdeme, na druhou stranu. Jsi úplně ožralá, vole. Hele, kůň, ty do prdele, ty vole, čím jsem si to zasloužil. Jdeme. Tak docela to asi nebude prdol to levlení tady, protože zatím jako zabil jsem pár potvor a furt mám první level jak ta píča. Takže to asi nebude, hele, jako jsme to tam objeli. Kdo pak to tady byl? Kdo to tady čuměl, tady jsem viděl červený trojúhelníček. Haló? Nikdo, vole. Všichni jsou zesraný strachy, vole, že by se na ně Geralt jenom podíval. Já musím jít stejně tudy, co? Tak jo. Já, to jsou to pivci, ty nechci. Tam byla truhla, no, ale tak... Co s truhlou, že jo? No ty neumíš tudy jako jo, přes díru. Opatrně. Opatrně. A už si to frčíme. Ono je to hezký, když je zataženo, ty vole, to je prostě super. Ty krávo, vlk do toho. Pryč odsaď, to jsou pátý levely, ty vole. Jsou blázni, ty jo. Úplně nevím, jak bych přežíval tady ty fajty jako. Dobrý den, hoši. Nordling? Jo, hodně ti rozumím. Zabíjám potvory. No jo. Dobrý den, vojáci. Military camp. No locals allowed without the express consent of the garrison commander. I look like a local to you? You look like trouble. Dead wrong. I make trouble go away. I'm a witcher.
Vypadáš jak konzerva, vole, zase, jak co? Captain Peter Sugwin Levy is in the tower. Turn right, past the gate. Hey. You black ones aren't so scary after all. Can even be nice if you want to. Don't get accustomed, Nordling. To the tower. Go. Psi, já bych vám řekl, vole, hoši, co s váma udělám. Ale se vás nechci úplně vyděsit. Ne, že by se mi tady ta mluva nelíbila, ty vole, ale do prdele, nerozumím vám ani fňu. Linky, já si nemůžu pomoct, já jsem strašný herbalista, sorry. How much grain will your village give? Whatever you say, your excellency. Look at my hands. Look, see the calluses? These are not the hands of an excellency, but of a farmer. So we speak peasant to peasant. How much can you give? 40 bushels. There'd be more, sir, but our lads, the Temerians, that is, took from us earlier and... You will give 30, and that will do. Let us settle on it, and I wish to see the transport soon. Oh, thank you, sir. Thank you kindly. I summoned only the Elderman and the smith, Willis. But it is said he is a dwarf. You are too tall to be him. Very perceptive of you. Geralt of Rivia, Witcher. Vatgern. This explains why I did not hear your footsteps. What do you seek here? Yennefer of Vengerberg. Where was she headed? That is a military secret. Haven't thrown me out yet. Haven't called the guards. So go ahead. What's your price? There is a griffin in the area. Slay it. And then I shall see what I can do. No, jedno proč asi, vole. Some questions before I start. Know where the griffin has its lair? It kept to the Vulpine Woods at first. I sent a patrol there, 5 young men. A hunter found them 2 days on. I only recognized them because they wore our plate. Santorical. Since then, the griffin has grown bold. Attacks in villages, fields, on the main road. Meaning it's abandoned its lair. Gonna have to set a trap. I judge from your tone, this will not be easy. What do you require? Tak mám vědět, že potřebuji bylinu. I'll need bait, a specific herb, buckthorn. Scent should lure the griffin from 10 miles off. Buckthorn? I do not know this, but I am not yet fluent in the common tongue. Mm-hmm. Probably mastered the basics, though. Hands up. Kill them. No. First came idioms. Don't play with fire, for example. Go to Tomira, an herbalist. She lives near the crossroads. She will aid you. Need more information about this griffin. Its sex. Why it's abandoned its lair. Shall I bring you witnesses? They won't say anything I don't already know. I need to go where your men died. Look around. What's the name of the hunter who found them? Mislav. He has a hut south of the village, very near the wood. Helpful fellow. A little strange, though. Nemáš taky podivný vlasy, kámo, neřeším to úplně. Tamira and Mislav. Thanks. Esund Jakten. Sundy jak ten drožubo zmrde. Tak. A co pak to tady máme? Runička. Já zase tady jenom něco vypučím, jo pane? Jo, tohle ti zhasnu. Protože chci prostě. Nazdar. Ať jsem kurva zaklínač. Hop. Bylinka. Provianťák.
Aby jsme mohli dostat nějakou svačinku na cestu. Dobrý den. So, out for a little walk, eh? Counting the Emperor's swords to lull you to sleep? Well, in the army we've a place for nosy ramblers. The scaffold. And thick-skulled quartermasters, they got a place. You're clearly skilled at banter. And haggling? You got a knack for that as well? Like you to craft something for me. Co to umí? Odlik tak plát, to jo. No, to je hovna samý. Hovna povedám. Nic neumíš. Jseš k piči, vole, kámo. Show me where you're battling. Tak mi ukaž, co prodáváš. A to už je lepší. Co to stojí? 69 orénu, jo. Plus 3, plus 9, 69. Tolik nemám. Do prdele, já jsem chudej. Krátký meč ocelový. Ale. Stříbrný meč, ty jo, 257, no. Prodám. Pak to tady máme dále. Žádný peníze za to, jo. Tady za ty, to by mi řezivo. Tak málo. tu rudu bych mu mohl prodat, tyjo. No nic, co se ještě nechám. Orény. 7 orénů, tyjo. Bo kolik to mám. Tohle nechce, tupou sekeru. Tupé je on. Morale holding up around here? You boys think you can win this thing? Ah, a spy after all. Or one to stir trouble. Neither. Just curious. Right. Well, tell anyone who cares we will win this war, because Radovid is mad, as everyone knows, and we've an extraordinarily well-drilled and well-supplied army. Incidentally, did you wish to buy something? Ne. So long. Nemáš nic zadarmo. Nemám zájem. Tak, podíváme se, kde máme tu plesnivou bábu. Jo, tady. A jdeme za plesnivou bábou a následně za lovcem. To je kousíček. Tak jo. Plesnivá bábo, kde jsi? Hele. Lanečko. No. Zdrej! Já jsem si to jenom půjčil, kurva. Jou! To jsou čuráci. Já myslím, že to je otevřený, ty vole. Hej. To si děláte stranu, že nemám svoje penízky. To jsou buzeranti. Ukaž to. 29. Fakt, že jo. Mám aspoň výbavu. Mám. No to by mě nasrali. No stejně mě nasrali. No ale nechal jsem si tu věc. Jo, no, takže ono to nešlo, ono nešlo odejít. Jak se mi nasral, to je jenom má past zasraná. Vy hajzlové, ty vole. Přijde chvíle a normálně je pobiju všechny. Já se na nich vyřádím. Kde je ten můj hloupej kůň? Klepno nežer furt, vole, už seš tlustá. Jdeme. Tudu. To je fakt paráda. Krásný panorama. A jedem. Já si říkám, jestli můžu dostat nějaký
zkušenosti třeba za zabíjení potvor, nebo jestli je to jenom za úkoly, protože mi přijde, že za to zabíjení potvor to moc nejde. Copak? Copak, Master Witcher? Jestli platíš líp, jako že mě nějaký peníze dostanou, tak bych se možná zeptal. Monsters from the swamp. Folks said the road was fraught with peril, but I wouldn't listen. Got my comeuppance now. Less moaning, more details. What happened, and how can I help? And remember, I don't work for free. Peníze. Code and all. Well, was on my way to the Black Ones to trade. Suddenly my horse got spooked, ran clear off the road. We hit a bump, I went flying and the horse and cart rolled on. Then I heard bubbling, neighing, slurping. Something came out from the muck. Devoured Asher, hooves and all. To byla bába, kámo. No doubt my goods are still on the cart, but I'm too afeard to go and see. Thought maybe you. I'm most concerned about a little box. Bring it to me. I beg you. Okay. Nebo si ji necháme. Fine, I'll go. Let you know if I find that box. Tak. Kde to máš? Hej. To mi chci říct, že jsi šel někde jako úplně... Jo, to bude tady. Jasný. No dobrý no, tak uděláme tady to. Příště se podíváme za bábou. Dneska najdu podle zaklínačských smyslů stopy. Stará medvědí ušeň. Aha. Tady budou utopenci. Ty cejtím. Tamhle vidím. To je pěkně udělaný, tyhle, že jenom je slyší. Tak životu máme dost. Bude ten vůz asi, co? Vlčí mor. Carts riddled with arrows. Interesting. I should take a look around. Carts riddled with arrows. Jo. Takže mě asi souboj nemine, no. To vypadá. Ruda, voda. Jsou fakt. An arrow. Didn't mention this. To neudělal umrlec tady to, kámo. Utopenec. Tak se předvedu a... Čtvrtý level, tak schválně. Na hovna, úplně na hovna, vole. Šikovnej Geralt, na to, že je první level. Hodně slušný výkon. A jenom něco vrčí zase. Tady jsme něco našli. Když to budou ve... Aha. Tak se mi zdá, že tady s tím budou mít co dělat nějaký veverky možná. Jede můj bytomej kůň. Ty zmrde, nech můj klepnu na pokoji. Pojď sem! Ty vole, seš normálně s... Já jsem otrávený, jo? Ty hajzle jeden, vole, zasranej, vole. Necháš moji klepničku na pokoji, ti říkám. Au! Tak pojď. Kde mám igny, vole?
Já z vás nadělám, vole, karbanátky hajzlová. Mýho koníka, vole, tady bude znásilňovat nějaký umrlec, to si... To si uhád, hajzle. Tak. Dobrý klepničko. V pořádku. Ježiš, já furt chlastám, ty vole. Proskoumej to. Tak. Topivčí jazyk. No jo, to si vezmu na památku. Tak, a jdeme. Odevzdáme kupcovi. No, si s ním vážně promluvím se zmrdem, ty vole. Co mi to tady vyšší za bulíky na ten můj rypák. To jsi mi nevysvětlil tady to ještě. Tak, povědej. You find the box. Yeah, found your priceless chest. And someone who looks an awful lot like a cart driver with an arrow through his neck. No dryads in these swamps, and never known a drowner or a water hack to use a bow. So lacking any other suspects, I'm guessing. Watch out! Behind you! There's nothing behind me. I'm a witcher, I'd have heard it. Just like I can hear your heart, which is pounding, like a liar's. Best hope you're a better rider than you are a liar. Tak, já toho zmrda zabiju. To je hajzl. Klepno! Práskni do koní. Du. Jo, srazím hajzla. Ty vole! Gotta get him out of here. So I go. Wake up. I need him coming, huh? Run from the truth. Not even on horseback. Now, who are you, and why do you attack that cart? Private First Class John Gamer, Temerian 6th Division, 2nd Regiment, disbanded, but still active, underground, in the woods. That was a medical transport. I'd be damned if it reached the Black Ones. And the medicine, our lads could use it too. We've many ill among us. You let me go, and they might live and fight once more for a free North. Je fakt, že Nilfgaardiany bych tady úplně nemusel mít, takže... Ale léky si necháme, ne? But I'm keeping the medicine. Nilfgaard will find you and kill you anyways. Why should it go to waste? Take it and choke on it. Jez mrdečku. Zkušenostní bod jsme z... O... 50 orénů. Výborný. To já myslím, že bohatý. Schopnosti. Nemáme Nemáme bod, vole, jak to, teď mi to ukazovalo, že mám bod. Nemám. Oprděd na to. Výborně. Každopádně, já se s váma rozloučím, je fakt, že tady máme tu bábu. Naší a tady toho. Nicméně máme docela dost hodin, tady to pro dnešek stačí. Ono by se to zase dlouho renderovalo, ten první díl tyhle trvalo 4 hodiny jenom na rendering, což je fakt jako docela dost. Doufám, že se vám tady ten díl líbil, udělali jsme si aspoň jeden úkol hlavní, nebo hlavní jsme vlastně ani neudělali, co? Jednou jsem se tam nechal zabít, udělali jsme vedlejší úkol, no tak nedá se nic dělat. No, má to takový pomalejší rozjezd, nicméně jako co byste od RPGčka čekali, že jo? Pokud se vám tady to video líbilo, určitě mi dejte like, nějakým způsobem můžete video okomentovat, nazdílejte ho kamarádům a podívejte se na další video, mám tam různý, nejenom zaklínače a já se na vás určitě budu těšit u dalšího videa, který přijde rozhodně docela brzy. Tak jo, zatím se mějte, čau. To je sráč! Utíkej!
Do prdele, kolik vás tady je! Zdrhej! Já se ani neotočím, neotočím se, ne!